Ahoj, zdravím vás u týdne s knížkou. Jde o druhý týden s knížkou roku 2023 a tento týden s knížkou bude na knížky dost nabitý. Takže nebudeme zdržovat a jdeme na to. Jako první tak vám ukážu přečtenou knížku. Je to knížka Medová smrt od Hany Mincer. Už jste ji několikrát mohli vlastně vidět. Já jsem ji jednou odložila, pak jsem se k ní vrátila. A musím říct, že je to jako docela zajímavé, protože prvně asi tady s tou knížkou zalistujeme, řeknu vám nějaké základní údaje a potom vám řeknu své dojmy, protože už to mám v hlavě tak domíchané a už bych chtěla jít na to. Když s tou knížkou společně tady zalistujeme, tak knížku vydalo nakladatelství knihy Omega. V originále vyšla v roce 2015 a do češtiny ji přeložila Dita Suterová a v češtině vyšla v roce 2017. Knížka má celkem... Když se tady podívám, tak ...346 stránek. Tady vlastně můžete vidět samotnou autorku, Hanu Mince. A s tím, že Hana Mince se narodila v roce 1965 ve Wolfratshausen a měla vždy bujnou fantazii. Již jako 16-letou ji pohltila každá kniha. Jeden rok studovala na High School v Seattlu a žila ve Stuttgartu a Římě. Měla obchod se starožitnostmi a 12 let pracovala jako sekretářka představenstva velkého podniku pronajímajícího automobily. Dnes se věnuje své rodině a psaní. V roce 2016 vyšlo o pokračování této knížky pod názvem Marlene. Má manžela a žije s ním a se psem v Horním Bavorsku. Co se týká tahleté knížky, tak tady vlastně máme hlavní hrdinku, respektive máme tady vlastně hrdinku, která je Američanka Felicity, žije v Americe a chce se zapojit do programu Lékaři bez hranic. A bohužel ten den, kdy má odlétat do Afriky v rámci programu Lékaři bez hranic, se jí z ničeho nic ztratí její matka Marta. No a tak se vypraví a hledat svoji matku do Říma, kam zjistí, že matka odcestovala. A tam v podstatě společně s matkou luští minulost své rodiny, historii své rodiny a konkrétně život své babičky Marie. Co se týká téhleté knížky, tak musím říct, že ta knížka je hodně zajímavá a je hodně popisná, protože vlastně jsou tam hodně popisné ať už postavy a nebo právě ty historické události, což chvílemi může někoho i odradit od čtení a trošku déle trvá, než se do knížky začtete a zvyknete si na ten styl, odbornější styl psaní. Nicméně, když už jsem se začetla a když už jsem vlastně se do té knížky pustila po druhé, tak se mi to vlastně líbilo, protože je to psáno vlastně z pohledu prvně prababičky Felicity, pak prababičky Felicity a Felicita se právě dozvídá všechno o své rodině, což je hodně zajímavé, jak moc jedna historická linka v rámci druhé světové války dokáže ovlivnit jednu celou rodinu. A má to dopad i do budoucna, i jakoby do roku 2000 a více. Což se mi na tom hodně líbilo, jak je to vlastně bráno i z budoucího pohledu. V rámci i výchovy, ať už vlastně jak vychovala Felicita Felicitina babička její matku a jaké mají vztahy mezi sebou. Je to vlastně dáno hodně hluboko dopodrobna a některé pasáže opravdu můžou přijít zdlouhavější v rámci ohledně těch popisů a možné i přeskakování dějů, což trošku může zmást. Je o toho potřeba trošku víc přemýšlet, nicméně i tak je to čtivé a pokud hledáte opravdu knížku s tématem druhé světové války, tak tohle doporučuju. Hodnotím ji 4 hvězdičkami z 5. Tak tu mám svoji klasiku Jennifer Lear pronásledovaná, Kiera Kast, dcera. Maria Langner, léčitel. S Komenským do komiksu od Kláry Smolíkové.
No a čtu, když je u Podolské. Jakmile to opět trošku zredukuju, tak se chci vrhnout na knížku, kterou potřebuji co nejdřív vrátit do knihovny. Je to knížka od Lynette Nonieve, Ranhojčka, první díl Královna rebelů. No a minulý týden, respektive tak jakoby druhý týden v lednu jsem byla i v knihovně a donesla jsem si nové knížky a zároveň jsem byla i v knihobudce. Takže vám ukážu, co jsem si tedy přinesla. Jako první tak mám tady knížku od Catherine Haggisové, Poslední slib s podtitulem Malý medailon ukrývá velkou minulost. Má jít vlastně o romantiku, kdy tady máme vlastně Taru Richardsovou, která byla ještě dívka, když přišla o matku. Když Tara po letech dostane dopis od londýnského advokáta, jeho obsah s ní otřese. Někdo jí zanechal klíč od bezpečnostní schránky, v níž se skrývá předmět, který změní vše, co si Tara myslela, že ví. Zavede ji na cestu do Španělska, kde hledá odpovědi, které ji pronásledují už 40 let. Pak tady máme vlastně Violet, ta lituje svého rozhodnutí vycestovat do zahraničí bez své 14-leté dcery. Zatímco slunce zapadá za obzory hor nad starodávnou španělskou vesnicí, připomíná si, že to dělá pro jejich budoucnost. Dnešní noc 4. června 1978 pro ně bude v začátkem nového života. Tato noc se skutečně změní Violetin osud a to tím neočekávanějším způsobem. No, od této autorky jsem ještě nic nečetla, nicméně jsem četla recenze na ní, které jsou velmi ohlasné, takže jsem na to ohromně, ohromně zvědavá a hodně se těším, jakmile se na tuhle knížku dostane zařada a to bude velmi brzy, protože to je novinka v knihovně, kterou musím vrátit přednostně. Pak tu mám knížku od Elizabeth Blackwellové, Dívky, které slyšely plakat moře. Tady vlastně máme rok 1912 a tři ženy sedící v záchranném člunu s hrůzou pozorovaly, jak Titanic klesá do mrazivých hlubin. Tehdy se ještě neznali. Máme tady podvodnici Charlotte Digbyovou, která se rozhodla využít prožité neštěstí ve svůj prospěch. Pokud se jí podaří skrýt pravdu o své minulosti, může začít v Americe nový život. Pak tady máme bohatou Američanku Esme Herprovou, která se utápí ve smutku. Má pocit, že život jí protekl mezi prsty a vášnivý milostný románek, který v době nehody prožívala, byl jen sen. No a poslední Ein Halvorssonová opustila v naději na lepší život rodné Švédsko. Tragédii přežila, nikdy ale nepřestala slyšet srdce drásající výkřiky, které se tu noc ozývaly ze tmy. Nevolal někdo její jméno? O 20 let později svede osud tyto ženy opět dohromady. Znovu budou čelit zoufalým rozhodnutím, která tehdy učinili. Tajemství, která měla klesnout tam do moře, znovu vyplavou a otevřou staré lizy, vzpomínky a city. Na tohle jsem také zvědavá, protože vlastně téma Titaniku ku mě celkem zajímá a vzhledem k tomu, že tohle je inspirováno právě Titanikem, tak se na to těším. Další knížku, kterou tady mám, tak je vlastně knížka od slovenské autorky Ivany Ondrijové Vlčí hora. Tady má jít v podstatě o... Dá se říct, že svým způsobem thriller, kdy máme tady milujícího manžela Gregora Kaveckého a ten se rozhodne svou manželku Michaelu překvapit neobvyklým dobrodružstvím. Výlet na Vlčí horu jim má přinést vytoužený únik před hlukem a stresem velkoměsta. Jednoho rána zmizí Gregor beze stopy. V chalupě po něm zůstane pouze krvavé šmouhy vedoucí kemsi do hlubokého lesa. Na tohle se také těším, od Ondřejové jsem ještě žádnou knížku nečetla, i když jednu mám doma, ale ještě jsem ji nepřečetla, takže uvidíme, co na to budu říkat. Další knížku, kterou tady mám, tak je vlastně druhý díl Medové smrti, a to konkrétně Marlene od Harry Minson. Na tohle jsou také zvědavá, protože už v té vlastně Medové smrti je Marlene, tak jsem zvědavá na úsud samotné Marlene. Potom tady mám knížku od autorky Panského domu In Jacobsové venkovské sídlo na první díl Zlaté časy. Tady to, by to měla být vlastně rodinná saga opět, takže uvidíme co a jak. A měla by tam být i téma druhé světové války. No a poslední, kterou jsem si z knihovny donesla, tak je knížka od Lisy Reganové Mizející dívky. Na tohle jsou také zvědavá, protože vlastně jsem ji také několikrát viděla proběhnout na BookTube sféře, Bookstagramu a podobně.
A máme tady vlastně městečko Denton a hledá se 17-letá Izabela Kolmanová. Všechno, co zatím našli, je její mobilní telefon. A pak také našli další dívku, o které ani nevěděli, že ji mají hledat. No, jak jsem říkala, byla jsem i v knihobudce, tam jsem si našla dvě knížky. Jednu, to je přímo, kdysi jsem ji měla ve škole jako povinnou četbu. A je to knížka Antonína Záporotockého Barunka. Je to vlastně jakoby svým způsobem jakoby román, pohádka pro děti, takže uvidíme takhle Barunka. A poslední knížku, kterou vám tady ukážu, tak je knížka od Arkadie Gajdara, Čuk a Gek. To je vlastně pohádka, co mi četl kdysi děda, když jsem byla malá. Je to v podstatě knížka z roku 1973, respektive 1962. A našla jsem ji v knihovnici ještě takhle i z obrázky. Tohle by tedy pro tento týden s knížkou bylo všechno. Děkuji vám, že jste se na video podívali a zase někdy u nějakého dalšího. Ahoj!